Wilson, česká autokosmetika, sponzor pořadu. Dneska budeme vařit z telecí klopu. Není to maso na každý den, ale když ten den přijde, tak to fakt jako stojí za to. Delikatesy, nad kterými se vám budou doslova zbíhat sliny. To je fantastické. Teď vaří šéf. Je to jednoduchý, po čertech dobrý. Premiérový díl zítra v podvečer na Primě. V dětství to byli nejlepší přátelé, ale v dospělosti se některé věci komplikují. Zdravs, Marie. Nazdar, kluci. Naštěstí láska je ta nejhezčí komplikace. Chci říct, že tě miluji. Já tě miluji. Chci tě víc zamilovat. Ben Stiller a Edward Norton v romantické komedii Rabín, kněz a krásná blondýna. Zítra večer na Primě. Když překvapení, Co tady děláte? Pracuju. tak pořádné. Ahoj. Oni mě